Vítáme vás u dalšího videa, protože podmínka 15 lajků byla splněná, jinak bychom tady teď neseděli, tak je tady druhá část, respektive odveta toho, co jste minule viděli. Stejně nemá šanci. Filo, prosím tě, prozraď mi, co by to podle tebe bylo? Takováhle nádhera. Já si myslím, že to bude ego. No, ale nakreslil bys ho líp? To jsem neřekl. Jako to, planetu si říkal. Jako bys... planetu bych to udělal, no, no. Tam ksiž do ní. Možná, no. Každopádně aspoň pár tipů se objevilo správných, za což vám moc děkujeme. Pokud dnešní video dokoukáte až do konce a uvidíte další trest, tak jeho odhalení, ať nemusíte čekat na další video, bude tady u mě na Instagramu. A nebo možná, když se dohodneme, i u Fíly na Instagramu. Koukněte na to. Zamenáč Hovoris. Každopádně teď už nebudeme zdržovat, protože já jsem fakt napjatý. Já sáhnu takhle rukou pro náš magický klobouk. Paráda! Ještě jednou jim ukaž pěkně, jaký máme kartičky, takový do no to... Propracování. Ještě, Dámy a pánové, jdeme na to! Ne, tak udělíš, kdo to uhod, tak mu ten obrázek pošluš podepsaný. To já si myslím, že úplně skvělý, ale... Ty vole, tak to by šlo. Jo, můžeme. Tak, můžeme. Tak já si teda vylosuju pro tebe. Pro mě samozřejmě. Sorry. Tak. Tak už víme, co bude Filip. A už víme, co budeš ty, Aleši. No paráda. Začínej. Dobře, je. Ty jsi vyhrál, máš privilegium. Je moje postava Kladěz? Ano. A je to muž? Ano. Zaváhal jsi. Tak, má... Ne, co se týče pohlaví, tak ano. Dobře, dobře. Jsme tady minule rozjeli nějakou diskuzi. Dobře, tak má nějakou spojitost, nebo patří do skupiny k Avengerům? Ano. Na mě ani řada nedojde, ty vole. Patří do té základní šestky? Ano. Dámy a pánové, abyste tomu rozuměli, bychom si řekli, že dokud od prostě toho tázanýho nezazní ne, tak, nebo obráceně, dokud prostě nezazní ne, tak se nestřídáme, jo? Takže já dneska asi nehádám. Tak, dobře. Nemá super schopnosti. Má? Výborně, děkuji. Takže teď se ptáš ty? Děkuji, dostal jsem možnost. Jsem záporák. Ano. Ano. Aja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 j
dost hustě zahulit Thorovi? Ne. Ne, těsně. Těsně. Dobře, takže mám super schopnosti. S tím se, jo. Zezelenám. Ano. Dobře. Tak já se zeptám takhle. Je moje postava bez vlasů? No to není. Není? Není, děkuju! Ty krásu, takže jsem záporáček. A nejsem záporák k Thorovi. Což znamená, že se se mnou, tak nějak tuším, popral Spider-Man. Já nechci to ukončit. Ne, tak ale, pojď, ale, ukonči mi. Ale já budu Hulk. Ano, ano. První bod. Red Skull. No jo, no. Kdybych měl hádat všechno, kdo se se mnou popral, tak to bych tady byl asi dlouho. Další mě napadal Iron Man. 1-0. Nevadí. Tak. Já vyberu teda tobě kartičku. Ano. Ne, tohle mi ani neříkej. Zajímavé to bude. No tady asi taky. Můžeš se ptát. Dobře. Jsem Klaďas? Ne. Ne. A já jsem Klaďas? Ano. Výborně. Nemám, mám super schopnosti? Já, ne. Ne. Takže jsem záporák teda. Ano, pochopitelně. Jsem žena? Ne. Takže, a já, tyjo, no, jsem se vlastně ptal, jsem Klaďas. Ano, bez super schopností. Bez super schopností. Jsem žena. Ano. Patřím do základní šestice Marvel.
Ne. Ty vole. No. Trošičku jenom ti poradím. Ty postavy, které už zazněly, tak jsme vyřadili. A Black Widow už tam někde byl. To mi nedošlo. Nevadí. To jenom tak objasňuji i pro naše diváky. Já vlastně teď jako zase jsem ztracený. Takže já jsem záporák, jsem muž. Ano. Mám super schopnosti? Ne. Dobře. Takže jsem žena kladěz bez super schopností. A já jsem muž záporák bez super schopností. Ale nebojuju se padouchama, že ne? Nebojuju. Bojuješ? Bojuju, dobře. Takže vlastně odpověď by byla jakoby ne, že jo? Ne, takže jedu já. Dobře, takže nemám super schopnosti, čili mám nějaký jako zbraně? Svým způsobem ano. Mám i jakoby, takhle, jsem jinak normální člověk. Jo, normální člověk. Takže mám kostým takový nějaký, abych měl vybavení. Ano. Ano. Ten kostým je železnej? Ano. Dobrý, ale já to zkusím. No. Jsem Ironmonger? Ano. Ty vole! Pěkně. Nekecej! Jsem Valkýra, tak to by bylo. To by bylo na díl. To bych neuvod. Jedna. Dopadlo to přesně jako minule, že v tuhle chvíli třetí postava bude rozstřelová. Tak já už tak mluvím. Tohle bude zajímavý. Jo? Svým způsobem zajímavý. No, tohle až tak těžký jako není. Dobře. Tak začni. Jsem kladěz. Tak možná, že je to těžký, ano. Jakože to je těžký. Ne, ano. Kladěz. Mám super schopnosti? Ne. Dobře. Jsem já kladěz? Ano. No, ano, budu brát ano. Ano, dobře. Takže jsem postava, která dřív byla záporák a teď se stala kladěsem. Přesně tak. Kdo byl dřív záporák a stala se kladěsem? Jsem žena? Ne. Dobře. Já jsem teda kladěs bez super schopností. Ano. Takže mám nějakou zbraň, kterou... Ano. Ano, dobře. Vlastně ano. Takže mám nějakou zbraň. A... Je mi víc než 50? To si myslím, že ne teda. Ne? Ne. Dobře. Mám nějakou spojitost se Spider-Manem? Ne. Dobře. No a já jsem teď zase zapomněl, na co jsem se všechno ptal. Mám nějakou spojitost s Avengerama? Ano. Ale jsem kladěz teda. Takže jsem, ale jsem spíš z nových těch Avengers, ne původní šestka. Tak. Ale novější. Ano. A já se zeptám docela to, byl jsem v nějakém týmu, jak je tým Iron Man, Team Cup? Nebo nebyl? Ne. Já si vím, ale asi si prohrál. Ne. Asi si prohrál. No. Já jako komiksová postava jsem vlastně, mám víc názvů, nejenom jedno jméno, že jo, protože on potom byl už, byl jsem někdy ve Wakandě. Nekecej! Ani v bitvě! Ne jo. Tak ne. Karta se otočila. Jenom to je jasně, že jsi chtěl zeptat na White Wolfa. Mm-hmm. Že jo? No, tak to tě zklamu, kde jsi nebyl. Ty, počkej. Ale není to původní, teda šestka původní šestka ne, to není, to novější. Ne, to přesně tak. Má moje postava solo film? Ne. Objevil jsem se já, jako tenhle zápornej kladěz ve finální bitvě MCU v Endgameu? Ne. A byl jsem v Infinity War? Ano. Ale patřím teda Avengerům. A mám teda i nějakou jinou skupinu? Ano. A jsou to ta skupina Strážci galaxie? Ano. A jsem teda muž? Ne. Ty jsem žena. Jo. No, ano. Logicky. Dobře, můžeš. Dobře, takže moje postava zemřela. Ano. Ty vole, teď
těžký. Takhle se zeptám. S Bifrostem nemám nic společného. Nemám... Říkáš správně. Dobře. Já vím, ne. Já vím, já to vím. Má moje postava vlastní seriál. Nakecej. Nemá. Vlastní seriál nemá. Dobře, takže já jsem žena ze Strážců galaxie. Ano. Mám zelenou barvu? Ne. Tak. Ptej se. Ale ježišmarja. Jsem to. Potkal jsem se někdy, potažmo utkal s Avengers? Celým týmem teda? Ano. Ano. Jak to, že teda nemám vlastní seriál? No. Je, yeah, asi teď už vím teda. No. Je mojí super schopností rychlost. Ano. Vynikající. Jsem Quicksilver. Jo. Ah! Nebula, jasně. Ty kráso, takže v tuhle chvíli odveta dopadla tak, že kreslit bude Horis. Jdeme na to. Odpočet začíná za 3, 2, 1, jedě. No, to tímhle jsem to kurvil. Já jsem malíř. 10 vteřin. 3, 2, 1, stop! Já si myslím, že to je zcela a jasné, co to je. Takže dámy a pánové, v tuhle chvíli vy můžete hádat, co to je, opět jako minule. Ovšem pozor, dneska to hádání trošičku okořeníme. Abyste měli motivaci opravdu se soustředit na to, co to může být. Tak, my uděláme následující věc. Vezmeme i tenhle obrázek z prvního dílu. A v tuhle chvíli Fila ten svůj podepíše. Jak to mám podepsat? To je autogram normálně. No má autogram. No to jsem nedělal dlouho. Já podepíšu svůj výtvor. A v tuhle chvíli pro ty z vás, kteří ten dnešní obrázek uhodnou, jo, respektive jenom jeden z vás bude vybraný, tak oba dva tyhle podepsané obrázky od nás dostane zdarma a abyste měli ještě motivaci, tak vám k tomu přihodím svůj čau es ahoj rozvrh hodin. Takže dámy a pánové, vidíte to? To je odměna za dnešní video a odměnou pro nás bude, když nám sem dáte opět víc než 15 lajků, protože pokud to tady bude, tak se dočkáte i dalšího dílu týhletý battle. Kartiček je 60, myslím si, že pořád máme z čeho vybírat. Děkujeme, že jste to dokoukali až sem. Čau es ahoj!